Co děláš s tím plynem? Jo. Co? Jak moc přidáváš plyn? Jenom trošičku tam. Jo. Jo. Tady je nějaká velká netěsnost. A nejčistější o tom je, tady není nic. Relátko je tady. Nepochopíš. To točíš, přidáváš tomu teďka ručně nebo? Jo, teď tomu přidávám ručně. Když to necháš? Udrží se. Udrží 1200 standardních udrží. OK. Tak to chvilku, ne? Jo, necháme to chvilku. Jako je fakt, že to tam hulí teda fest vepředu, ale... To může být jakákoliv netěsnost. To dýbovnice. A FC bylo to samý. Je to zbíram. Jo, hraboší. Ale bych tě ještě nemusel táhat na piči, jo. Ale hrabě oběma. Tak jo.